Víte, že existuje řada bezplatných vakcín v rámci NHS, které mohou chránit vás a vaši rodinu před infekčními nemocemi. Všechny vakcíny v nabídce byly důsledně testovány a jsou jak bezpečné, tak efektivní. NHS poskytuje očkovací plán, který začíná v těhotenství a pokračuje po celou dobu vašeho života. Prvním očkováním podle tohoto plánu je vakcína proti černému kašli, která je nabízena všem těhotným ženám od 16. týdne těhotenství. Dalším nabízeným očkováním během těhotenství je vakcína proti viru RSV na respirační syncytiální virus. Vzťahuje se na všechny těhotné ženy od 28. týdně těhotenství. Těhotným ženám je během chřipkového období nabízeno očkování proti chřipce. Všechna tato očkování nezbytně chrání vás i vaše nenarozené dítě proti potenciálně životu nebezpečným nemocem. Po narození v 8 týdnech, 12 týdnech a v 16 týdnech vašemu dítěti bude nabídnuta řada očkování, která chrání proti nasledujícím chorobám. Tetanus, dětská obrna, hepatitida B, černý kašel, HIP, Haemophilus influenza typ B, záškrt, pneumokok, meningitida B, rotavirus. Děti ve věku 1 až 15 let potřebují několik rutinních očkování. Některá z nich provede obvodní lékař a některá očkování tým ve škole. To zahrnuje nasledující: černý kašel, obrna a tetanus, spalničky, příušnice, zarděnky a neštovice, očkování proti chřipce, očkování proti HPV, meningitida ACVI, záškrt, pneumokok, meningitida B. Je důležité, aby byla rutinná dětská očkování započata a dokončena včas. Pokud vaše dítě zamešká očkování, na které má nárok, nemějte obavy. Jednoduše kontaktujte svého lékaře a objednajte se. Pro děti, které potřebují extra ochranu, existuje selektivní očkovací program. Například, pokud vaše dítě trpí dlouhodobým onemocněním. V případě, že spadáte do této kategorie, vás bude NHS kontaktovat. Existuje řada bezplatných vakcín, které jsou dostupné dospělým. Patří k nim chřipka, pásový opar, pneumokok. Pokud spadáte do této kategorie, NHS vás bude kontaktovat. Očkování je nejúčinnější způsob, jak předejít nákažlivým nemocem a ochránit sebe, svou rodinu i ostatní v komunitě. Pro více informací prosím navštivte naše webové stránky.